Tak, už byla nám 9. hodina, tak já bych, přátelé, přišel k prvnímu tématu. A to je bitva na plenorských polích. No, pardon, pelenorských polích, já nevím, proč to vždycky čtu takhle dementně. Už mi z toho asi hrabe. No, ale je třeba začít touto scénou. No a přátelé, takhle nějak vypadala obléhaná Vídeň v tom drahým roce 1683. Tady máme osmanskou armádu, tady máme uvnitř v podstatě posádku Vídně, která se brání a přijíždí rohyrové jako Poláci. Je to přehnané tvrzení, jako jak se to vezme, protože ono je to pochopitelně trošku komplikovanější. Já bych každopádně chtěl pustit tu scénu, jak se tam prostě vřítí, odsaď to pustím, to je legenda, tahle scéna. Arise! Arise, riders of Theoden! Spears shall be shaken! Shields shall be splintered! A sword day! A red day! And the sun rises! Trpasličí dar. Jo, to ladilo. Díky Gimli za trpasličí dar. Děkuji, přivali se. No, tak tady to máme. Jedna jediná poznámka, která bych tady tomuhle měl, nebo měl bych tomu jednu poznámku, že zrovna tady ta bitva na Pelenorských polích je možná líp konstruovaná v knize. Jo? Samozřejmě ten film tomu dal úplně totální atmosféru. To, jako Tolkien je sice výborný spisovatel, ale neumí moc psát bitvy, ok? Nebo neumí, jako
Je to OK. Je to zcela na úrovni ty bitvy napsaný, jo, v Pánovi prstenu. Ale není to prostě taková wow díra do vašeho srdíčka. Jo, to, když to srovnám třeba, když to byla bitva o Bren, jestli se nepletu za Klinačovi v sedmičce. Jo, bitva o Brenu. Jo, to byla druhá Nilfgaardská válka, kdy proti co vystával Nilfgaard a Severní království. A ta bitva byla popsaná absolutně geniálním způsobem z více pohledu. Jo, jako fakt jako v tom jako absolutně sapkovskýho žeru, jako mi psát. Jinak chtěl jsem říct, že v té knize je to zpracovaný o něco líp z toho hlediska, že do této bitvy v knize nezasáhly duchové. Já nevím, kdo z vás tu knížku četl, ale v knize je to tak, že právě ti duchové, který přivede Aragorn, že zautočí na korzárskou flotilu a prakticky ji zlikviduje. A Aragorn a spolu s vezmou lodě, naloží na ně vojáky z jihu Gondoru a právě je přivezou prakticky ke konci bitvy a tím v podstatě ještě jednou obrátí průběh bitvy právě ve prospěch svobodných zemí. Jo? Že ten první obrat bylo pochopitelně příjezd Trohiru a ten druhý obrat byl právě příjezd Aragorna a spol. Myslím si, že fakt atmosféricky to mnohem líp působí v tom ve filmu, jo? Ta bitva na Pelenorských polích. A důležitý je taky to, že, a to je taky rozdíl proti knížce, jestli si dobře pamatuju knihu, tak Rohirové volali smrt až po té, co padl král Theoden. Jestli se nepletu, sakra. Opravte mě, jestli se pletu. No jasně, na písku, oni tam byli posádky na jihu, protože právě měli zastavit korzáry, ale protože duchové zničili korzáry, tak už nebyly zapotřebí, proto je taky Aragorn přivedl. Ještě je tam dán význam tomu, že gondorský vojska nemohli přijít do Minas Tirith, právě protože musí bránit jich Gondoru. No právě, jasný, ale Gondor je obrovský, že jo, a tam byl prostě problém, že Gondoru, nebo spíš Anoru, počkejte, Arnor se jmenuje to druhý dunanský království, ne? To není to, co jsem myslel. Arnor se to jmenovalo? Arnor, díky. No, tak těsně vedle, jak říkám, nemám moc paměť. Arnor byl hodně právě služovaný umbarskýma korzárama a teda neříkám, že jich Gondoru nebyl, ale zrovna Arnor byl víc nadáně a pokud budete někdy hrát Third Age to Total War, to je modifikace pro Medieval 2 Total War, a je to právě modifikace, která se odehrává ve středu zemi v éře prstenové války, nebo války o prsten, ok. A budete hrát za Arnor, tak budete v jednom kuse pod útokem korzáru. Já si matně pamatuju stromy od Entu a princes z dol Amrotu, ale ty dolete až po bitvě. Člověče, takhle hluboko se to už nepamatuju. Já si akorát pamatuju, ne Enti, ale Huorni, což jsou oživlý stromy, tak ti zasáhali ještě do bitvy do bitvy Helmově žlebu, ale jestli zasáhli do této bitvy, to už si fakt nepamatuju. Co si ale bohužel pamatuju, že Tolkien zatáhl ty svoje zadělaný orly i do bitvy před Černou branou, to mě přišlo trošičku smutný, ale na druhou stranu tady aspoň nefungovaly jako takový deus ex machina, jako v Hobbitovi. Ale dobrý, prosím vás, pojďme se vrátit zpátky na začátek. Tolkien je rozhodně absolutně fantastický spisovatel, to co stvořil, jako ten jeho svět, je geniální. A jako fakt obrovský, to se těžko najde srovnání. Nicméně zas je vidět, že se inspiroval. Jo, v lidské historii. A hlavně teda v severské mytologii, což není rozhodně špatně. Jo, tím to nepozuzuju. Naopak si myslím, že díky tomu to pro lidi působí ještě víc tak nějak přitažlivěji. Že to je svět, který je inspirovaný něčím, co je trošičku známý a nějakým způsobem to rozvíjí. Jako upřímně řečeno, mě z hlavy nenapadá jediný spisovatel, který se prostě v něčem neinspiroval. Jako když už jsme u toho, dámy a pánové, i Bible opisovala. Jo, starý zákon, nový zákon, co to už ani nemusím popisovat. I když třeba na Harry Potterovi je ta inspirace vidět jako over 9000, jako v momentě, kdy jsem poprvé viděl v knížce, nebo četl si v knížce o mozkomorech, tak jsem si říkal, ty vole, Nazgulové, to jsou jasný Nazgulové. Jo, ale i tak jako nepovažuju Harryho Pottera za špatný dílo, ačkoliv prostě tam ta originalita zase tak moc není. Když to porovnám třeba právě s Tolkienem nebo s Sapkovským. Jo, ale oba se inspirovali a podle mě je dobře, že se inspirovali. Ale teďka jak s tou Vídní? No,
Já už jsem to předtím zmínil, ale to se pravděpodobně potom i pro záznam na YouTube vystřihne, protože prostě jsem se do toho trošičku zamotal. Tak ta informace je znovu. Jak Polsko, tak právě Rohan se musel vypořádat s vlastníma nepřátelama. Jo, u Rohanu to víme. Tam šlo o válku proti železnému pasu a proti Sarumanovi, který byl obrácen na zlo, nebo který se možná i sám od sebe obrátil na zlo, protože prostě chtěl moc. To byl největší problém Sarumana. Sice to byl šéf řádu Ištary, nejvyšší čaroděj, šéf Bílé rady, ale prostě chtěl vlastní prospěch, z toho sledoval vlastní zájmy a takovýhle věci. No a v případě Polska to bylo podobné. Víte, že Polsko se neustále mlátilo se svým okolím, teda především Rusko, Švédsko a teda i Osmanská říše, protože, co si budeme říkat, Osmanská říše šahla až k Polsku. A byl to právě Jan III. Sobieský, který se s Osmanskou říší docela dost byl na domácí půdě. Nutno dodat, nevyhrál úplně všechno, ale vyhrál ty stěžení bitvy a díky tomu znal Osmanskou říši dobře, znal dobře osmanský vojáky a díky tomu dokázal potom později se prosadit u Vídně, protože věděl jak na ně. Jak to bylo, co se týká Mordoru? Já si myslím, že Mordor se tak úplně nedá přirovnat k osmanský říši, jo? Protože osmanská říše, bo takhle, bitva u Vídně, to prostě nejde popsat jako střetnutí dobra a zla. Je to spíš střetnutí jedné obrovské říše proti rozdělené Evropě, jo. Síla osmanské říše, dámy a pánové, v historii byla v tom, že osmanská říše si podmanila arabský svět, podmanila si celý širý okolí na středním východě a díky tomu prostě byla obrovská a hlavně lidnatá. Takže si mohli dovolit prostě postavit obrovskou armádu, která sice mnohdy kvalitativně nebyla tak dobrá jako evropský vojska, ale prostě byli Osmani schopni umlátit svoje nepřátelé čepicema, nebo spíš turbanama, chcete-li. No a o to jde. V tom je to přirovnání důležitý, protože když se podíváme na bitvu, a já jsem se to snad neuložil do prdele, když se podíváme na bitvu o Pelennorská pole, tak tam máme jako pěkně brutální jako přepočet na sílu. 150 tisíc vojsk právě Mordoru a jeho spojenců proti 15 tisícům na straně svobodných zemí. Jo? Což jako je velký nepoměr, ale ono je pravda, že i v případě právě Mordoru a jeho spojenců, jo, ta řadová armáda nebyla bůh ví co, to byly prostě vojáci, kteří necvičili, standardní řadový voják ze svobodných zemí, ve středozemi, byl prostě kvalitativně mnohem lepší než skřet z Mordoru, jo, ale bylo jich hodně, to je ta pruser. Tady to přirovnání s Osmanskou říší je, myslím, přesný právě kvůli tomu, že jich bylo hodně, jo, že byli schopni dát dokupy velkou přesilu a že díky tomu dokázali ohrožovat všechny široko daleko, když je pravda, že třeba svojí rozlohou se Mordor nemohl až tak moc rovnat, jo, osmanské říši, pokud bychom teda počítali tehdejší známý svět, když to bylo, bitva o Vídně byla v roce jako 1683, tak to už ten známý svět byl o dost větší, ale pokud počítáme pochopitelně Evropu, jo. Teda, dobře, pokud bychom připočítali i spojence Mordoru, což byl v bitvě o... Teď nevím, proč se mám otevřenou bitvu o Grunwaldu, to jsme už trošičku moc daleko. Což byl teda v bitvě o na Pelennorských polích především Khans, Harad a Rún. Přitom si myslím, že konkrétně Harad byl ze všech nejschopnější, jestli si nepletu. Nebo ne? No... Já mám pocit, že právě Harad byl jedna z těch, kteří byli schopni dát dohromady poměrně silnou armádu, a jestli se nepletu, tak to byli i oni, kdo měli olifanty, jestli ne? Mumakily. A taky jsem říká olifant, ne? Jo, olifantus říká. No, tak nejsem zase tak blbej, pamatuju si to správně. A teď mi to ještě potezuje chat, takže díky. Já si právě myslím, že díky tomu byl Harad asi nejdůležitější spojenec. Jo, právě díky tomu, že byli schopni poslat poměrně schopný armády a jako olifanti byli schopni na boji, nebo byli schopni v poli napáchat pěkný bordel. Samozřejmě něco takového neměli k dispozici právě ti mordorští. Nicméně, můžeme si položit otázku. Myslíte si, že lidi, kteří bojují
za Mordor, když to srovnat s Janičářema, a jak možná víte, tak Janičáři byla elitní armáda Osmanské říše, ale původně to většinou byly křesťanské děti, kteří byli odváděni do jádra Osmanské říše, kdy byli trénováni na elitní armádu, tak je to spíš takový zamyšlení stylem, že de facto původem křesťaní bojují za Osmanskou říši, ale samozřejmě, kdybychom to dali jako vedle sebe, hračtí, nebo Haradrim, chcete-li, jo, Haradrim, to je asi přesnější. Jako když dáme vedle sebe Haradrim, jakožto lidi z Haradu a vedle toho Janičáře, tak je to samozřejmě něco úplně jiného, protože konec konců Harad byla lidská říše. Nemyslím si, že Gondor by snesl, dámy a pánové, svoje navázání na Habsburskou monarchii, nebo přesně řečeno na Rakousko. Jo, ono by to bylo mnohem komplikovanější, protože Gondor by tak mohlo být maximálně třeba tak franská říše, jo. Protože Gondor byl obrovský a byla to ta stěžejní síla v lidských královstvích, zatímco Rakousko v té době nepředstavovalo moc stěžejní sílu v evropských královstvích, tak v té době bylo stěžejní. No, Francie, Británie, nevím, jestli můžeme úplně svatou říši římskou považovat za jednotnou sílu, protože byl prostě clusterfuck menších národů. A Polsko, teda Polsko-Litevsko v té době, to představovalo poměrně masivní sílu. Bylo přesně činou Polsko-Litevská unie, jo, ta byla ve své době hodně důležitá, byla obrovská a měla svůj význam, když jako díky Polákům se rozhodla bitva o Vídeň, že jo, bitva o Vídeň, to je asi přesnější. Měla by se v podstatě říct, že Gondor tady jakoby symbolizuje nějakou tu západu, taky ten západoevropský stát, no, symbolizuje, to je blbej výraz, protože Tolkien neměl rád přirovnání a neměl rád alegorie. Ale ten význam tam jako můžeme trošičku cítit, pokud už to teda přirovnáváme. Už jsme mluvili právě o tom, o Rohanu, což teda tady vystupuje Rohan jako Polsko. Sice je pravda, že neměli k dispozici jako takhle vymazlenou kavalérii jako Poláci, protože ti kromě legendárních okřílených husarů měli i další těžké jednotky, teda dobře, nebyli to takový ti obrněnci, ale prostě rytíř celý v plechu, kůň prostě v plechu. Samozřejmě husaři takhle v obrnění nebyly to ty jezdící plechovky, protože přece jenom čím je rytíř obrněnější, tím jako je míň pohyblivý. Jo, prostě samozřejmě to, že má člověk na svoji plátovou zdroj a že se nemůže pohybovat, to je mýtus. Jo, prostě, jo, prostě nás to, koukejte na to. Jo, úplně v pohodě se dá v plátový zbroji běhat. Tady myslím, že jsou někde i nějaký salta. Jo, prostě popadnout, borce zvednout. No to jako působí sice brutálně, ale prostě člověk je pohyblivý. Jo. Je to jasný, ale přece, když člověk jde na koni, tak tam je potřeba takový, jak bych řekl v RPG způsobu, dát nějaký body do pohyblivosti. Ale prosím vás, to, že je prostě plátová zbroj, že se z vás udělá chodící kamna, vy se nebudete moc, vy máte omezenou pohyblivost a nemůžete dělat nic, to je prosím vás mýtus. Jo, já mám pocit, že borec tady v tom dělal i salta. Jo, hele, ty vole, prostě v plátový zbroji a šup přes překážku. Ne, prostě, jako, čumte na tohle frajera. No a najednou prosím vás ty roli v Dark Souls nevypadají tak blbě, co? Jo, jako samozřejmě máte na sobě hromadu kovu, jo, tak si to nějakou pohyblivost vyžádá, jo, na vás. Ale ne, prostě můžete se v tom hejbat a můžete se v tom hejbat očividně úplně v pohodě. Já bych vám ještě řekl něco, ty vojska z Arnoru nebo obecně z jihu Gondoru, tam o nich by se dalo v podstatě mluvit, že hráli stejnou roli, jako hrál zbytek, když má jaký český Holy League, ne Svatá aliance, je to svatá? Jo, ne. Jak je sakra český Holy League? Jo, Svatá liga. Takže prostě ty vojska právě z jihu Gondoru a předpokládám, že i z Arnoru zase přesovali zbytek té Svaté ligy. A pochopitelně jejich účast, ono se to díky Sabotru na to trošičku zapomíná, že tam byli velký počet pěšáků, jo, ale jako Poláci se o tu bitvu o Vídni zasloužili nejvíc, jo, a konec konců ten finální úder, ve kterým teda nebyli jen jízdní husaři, ale hele, těch husarů bylo něco kolem 3000, jestli se nepletu, jo, což není zas tak velký počet. Na druhou stranu Poláci tam měli ještě spoustu dalších jezdců, kteří nepatřili mezi husary, a taky to byla těžká, střední, ale i lehká jízda. A ten finální, hele, 14 tisíc polských kavaleristů a 4 tisíce německých jezdců udeřilo na turecké jezdectvo. To byl ten post, to byl ten finální úder právě. Tady jsem to konečně našel, jak tady mám poznámky před sebou.
Z těch 14 tisíc, jestli se nepletu, byly právě 3 tisíce okřídlených husarů. Zbytek byly jiné další nejrůznější skupiny, kavalerie, ať už těžké nebo střední. Bohužel nejsem takovej expert, abych vám řekl, že se v té bitvě, že se toho finálního úderu, nebo toho, prostě, že se toho finálního jízdního útoku účastnila i lehká kavalerie, ale upřímně řečeno mi to přijde nepravděpodobný, protože lehká kavalerie je spíš pro průzkum, útok, rychlý útoky a ústupy, nájezdy na ustupující armády a takovýhle věci, jako v nájezdu, asi kolosy v nájezdu, nebo steč je asi přesnější. V jízdním úderu většinou jako lehkou jízdu moc použít nechcete, že jo. No, zajímavý je, že není za tolik pravda, že by byli Osmani špatně organizovaní. Neopak, Kara Mustafa Paša si dal sakra záležet, aby to bylo dobře zorganizovaný. A aby se třeba neopakoval ten kick z roku 1529, tak nechával speciálně budovat cesty a zásobovací trasy. No, jeho obrovská chyba byla, že když právě dorazila svatá liga, takže svoje nejlepší jednotky nechal před Vídní a že nezautočil jako všema silama právě na útočící pěchotu svaté ligy, jo, protože ta bitva se rozhodla v momentě, kdy prostě on poslal proti, jak to bylo, že Karel Mustafa poslal proti právě pěchotě svaté ligy, poslal proti ním jako sice poměrně slušný počet mužů, ale nebyla to ta jeho nejschopnější část armády, kterou blbě nechal před Vídní. A díky tomu, že se prostě bojovalo na jedné straně pod kopcema, jo, před Vídní, a na druhé straně prostě stála armáda před Vídní, tak tím nachystal úplně nádherný scénář pro polskou jízdu, teda dobře, tam byla polská jízda a ještě zbytek jízdy ze svaté ligy, ale prostě Poláků tam byla drtivá převaha v tom jízdním úderu. A oni je prostě flankli, jo, objeli je a prostě když vás objede těžká, nebo když vás objede 14 000 jezdců a zautočí na vás takhle hezky z boku, tak jste v hajzlu. O to jde. Abychom se vrátili ještě k tomu pánu Prstenu, tak tam vlastně byla podobná situace, že jo. Sice to proběhlo v opačném pořadí, jo, že napřed zautočila jízda z Rohanu a potom teda přijela armáda z jihu na lodích. Tady u Vídně se to odehrálo tak, že napřed útočila pěchota až potom jízda. Je zajímavý, že tam byla vlastně podobná situace, že došlo na střetnutí, kdy právě jízda zautočila z boku, jo. Samozřejmě to nebyl až takový překvapující úder, ale to, že se už v tu chvíli mimochodem bojovalo právě o Minas Tirith a najednou právě zautočili rohanští, tak to, well, docela zkomplikovalo svou situaci, protože jako pořád máte obrovskou přesilu a to, že se musíte soustředit na obě strany, není úplně cool, co si budeme říkat. Navíc, když ještě v té bitvě zaklepal Bačkorama, teda definitivně král Angmaru, v podstatě hlavní hlavou Nazgulu, který jako zaklepal Bačkorama, je trošičku široký pojem, ale v podstatě byl zlikvidovaný. Ono je to celý trošku komplikovanější s těma duchama. Jo, ale tak to skřeti neviděli moc rádi, že jo? No, ono, rozdíl mezi jako skřetama a mezi oproti rohanskýma byl takový, že když se rohanští dozvěděli, že jejich král padl, tak si ještě o to urputněji vrhli do boje, zatímco jako skřeti, jako skřety držela pohromadě takzvaná zlá vůle. To je taková, ono se to těžko vysvětluje, ale prostě mocný postoj ve světě pána Prstenů umí jakoby vtisknout svou vůli svým nosledům, řekněme, a právě Sauron byl takhle schopnej to svou zlou vůlí udržovat pohromadě ty obrovské armády. A víte taky potom, že v momentě, kdy se Prsten roztekl, kdy tam jaksi spadl do sopky i s Glumem, tak Sauron padl a najednou prostě ta armáda, která vítězila v bitvě před Černou branou, tak se najednou rozprchla, prostě najednou ta zlá vůle zmizela. A on právě pán, a už ani nepamatuju, jak se jmenoval, jo? Já mu vždycky říkal pán Angmaru, protože prostě, well, si nikdy nepamatuju jeho jméno, ale můžeme si to konec konců vygooglit. Lord of Angmar. Witch King of Angmar. Je to jeho skutečný jméno vůbec, nebo? Není. A on nemá asi skutečný, co? No, nemá jméno, no tak to se nedivte, že si nepamatuje jeho jméno. No, zkrátka jako to, že prostě pí, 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 pí. To, že prakticky skončil tím, že ho
naše, jak to bylo? Jak to tam bylo postupně, že jo, napřed... Mě se plete, byl to Smíšek, jestli se nepletu, opravte mě, jestli se pletu, byl to Smíšek, co ho fikl do nohy a Eowyn ho potom vzala po hlavě, tak jako v momentě, kdy tam prostě zginěl, tam sebou švihl, že tam sebou švihl vozem, no švihl, on se prostě rozprsk, rozsypal, tak jako ta amplifikace zlé moci najednou, ta zlé vůle najednou se sesypala, no ne sesypala, poklesla, ale to jako moc nepomohlo. V té situaci, co si budeme říkat? Já myslím, že to porovnání, co se týká právě té samotné bitvy a toho, jak probíhala, docela snese to srovnání s bitvou o Vídeň, jo? Protože se hrálo o stejně důležitou věc, jo? Protože kdyby Vídeň padla a Osmani vyhráli, tak je docela možný, že by se prosadili obecně ve střední Evropě a Bůh ví, kam by to ještě zašlo. Jo, to samé, kdyby Mordor tu zvítězil v bitvě na Pelennorských polích, tak bude mít prakticky před sebou otevřenou cestu směrem na západ. Jo? Což by byl ohromný průser, pochopitelně, jo? Ale on to samozřejmě rozhodl prsten, že jo? Protože tím, když byl zničen, tak náš přítelíček Sauron zaklepal, no nezaklepal, ale prostě tě přišel o moc a už nemohl nic řešit, nemohl nic zasahovat. Ale vtip je v tom, že bitva o Vídeň byl velký zlomový bod v evropských dějinách, protože po této bitvě začali znovu dobývat ztracený území právě evropské země a došlo na to, že moc Osmanské říše začala upadat a bitva o Vídeň znamenala pro Osmanskou říši ztrátu prestiže, územní ztráty, finanční ztráty, samozřejmě vojenské ztráty, lidské ztráty. To pro Osmanskou říši byla fakt velká katastrofa, bitva o Vídeň. Zatímco bitva právě na Pelennorských polích byla pro Mordor spíš zásadní komplikace, jo? Ta armáda byla prakticky rozflákaná, co si budeme říkat. Ty ztráty tam byly brutální, prakticky celá ta útočná síla skončila na lopatkách. Jenomže problém byl v tom, že náš milý pan Sauron měl v rukávu ještě spoustu dalších triků, včetně toho, že měl ještě v Mordoru obrovskou armádu. Zkrátka, chtěl jsem říct, že Mordor měl pořád i po bitvě na Pelennorských polích měl pořád obrovskou kapacitu na to, aby mohl vzdorovat jednotkám západu. Ale i tak pro něj bitva právě výše zmíněná bitva byla jako docela katastrofa, co si budeme říkat. Ale neznamenalo to takový zásadní zlomení moci, protože on by se z toho, kdyby prsten neskončil v lávě, by se z toho Sauron poměrně rychle vylízal. Kdybychom to vzali tak, že co já vím, že by Frodo zaklepal bačkorama a prsten by spolkla Odula, nebo by se prostě prsten zase někde ztratil, tak by bylo dobývání Mordoru poměrně náročný, protože ta Černá brána je masivní svinstvo, navíc jestli si nepletu, tak je dokonce jakoby, jestli si nepletu, tak Mordor má dokonce dvě brány. A dejme tomu, že tato mapa může svému účelu posloužit. A ono jako dostat se do Mordoru je problém, jako buď to jde tudma přes vrch, nebo tady kolem Minas Morgul. No, případně to obeta z této strany, jo, ale ono je blbý, že pokud byste museli z této strany, tak musíte přes jako pustiny buď tady na severu, anebo na jihu, a tady jako v podstatě potom vstoupíte už do Haradu, jestli se nepletu, ne, tady už je myslím Harad, nebo ne? Ne, jo, je tady Harad, jasný. Takže jako tady byste byli cílem haradských útočníků a hlavně jízdy, a to není úplně ideální. Konec konců víte, jaký komplikace způsobila Napoleonovi v Rusku jako kozácká jízda, která na něj útočila samozřejmě, takže ta zima tam byl větší průser, ale to taky nebylo příjemný. No, zkrátka jako dostat se do Mordoru by byl jako docela problém. A ono hlavně bojovat před tou Černou branou byla zdržovací taktika kvůli tomu, jestli si to uvědomujete, protože celou dobu šlo o to, aby mělo Frodo usnadněnou cestu právě k hoře, Ižmara, hora osudu, je to česky, doufám, aby mohl zlikvidovat prsten, což se teda povedlo, že byla to jako velká sázka do loterie, ale podařilo se to. Jo, a věc se má tak, že pokud bychom si z té rovnice škrtli prsten a jeho zničení, tak by následovalo v podstatě, jako asi by následovala patová situace. A jako Mordor by se sbíral, jo, z té porážky. A jako se sbíral by se z toho. A upřímně řečeno, Mordor má možnost se z těch ztrát se sbírat rychleji než západní země, jo.
Já si myslím, že Sauron by dával dohromady nový skřetí armády, přivolal by víc posil právě z východu a zautočil by znovu. Jo, takže si myslím, že pro Mordor nebyly plenorský pole taková kalamita jako pro Osmanskou říši. Osmanská říše pořád ještě fungovala po pár staletích, ale prostě ta prestiž už zásadně upadala. A ono je mimochodem otázka, vidíte, to bychom se taky mohli položit otázku, jestli by existovaly, když už byla svatá liga v naší realitě, kdy se prostě evropské země spojily. Zúčastnili by se, kdyby nebyl zničený prsten, zúčastnili by se těch dalších válek i elfové. Protože jistě si pamatujete, že válka posledního spojenectví elfů a lidí byla právě ta, kde jaksi byl Sauron odprstíčkován a ztratil ten prsten a potom ani ťuk. A ono je zajímavé, že elfové v této době ještě měli kapacity, ačkoliv to bylo pár tisíc let poté, tak v této době ještě elfové měli kapacity na to bojovat. Že jo? Já nevím, jestli by se elfové ještě zapojili, protože právě na konci 3. věku už elfové spíš zdrhali na západ a jako neměli moc chuť do toho zapojovat. Jestli si to pamatujete, tak ve filmu poslali elfové jednotky do Helmova žlebu, ale jestli si nepletu, tohoto v knize nebylo. A jako ono není pravda, že by elfové celou dobu seděli na prdeli, ale že by prostě postavili nějaký větší vojska, to zas ne. Můj závěr je takový, že bez prstenu by následovala dlouhá patová situace a bylo by právě na západě, aby nějakým způsobem postupně zlikvidoval Mordor. A ono je otázka, jestli by to vůbec šlo. Já si myslím, že by možná následovala prostě jako fakt strašně dlouhá opotřebovací válka právě mezi svobodnýma zeměma ze Středozemí a mezi Mordorem a jeho spojencema a že by to bylo nadlouho. Jo, a na druhou stranu by tady tohoto dlouhodobý nebezpečí možná mohlo způsobit další spojenectví, jo. Že si pravda, že elfové a trpajzlíci se moc nemuseli, co si budeme říkat, ale konec konců, když je v sázce všechno možné, tak by se i trpajzlíci zapojili, jo. Ale, a jako trpajzlíky jako chcete v armádě, protože to je výkonná bojová mašina. A to platilo jak v Zaklínači, tak v Tolkienovi. Jasný. Já vím, Pandura, že trpajzlíci třeba konkrétně z osamělý hory taky mlátili co budeme říkat, temný vojska, ale já mluvím o tom, že jestli je otázka, že by se sjednotili v jednotném vojsku, jo, proti Mordoru. Já si myslím, že pokud by se Středozemě sjednotila do společného postupu proti těm silám, tak si myslím, že by to Mordor právě kvalitativně prohrál. Protože prostě, jako když pošlete olifanta, tak ho elfové rozstřelí na sračky, jo. Nebo se střelí prostě pilota. Jo, oni olifanti fungovali vlastně podobně jako sloni, tak jako vypadali stejně to za A, a za B prostě síla slonů byla v tom, že prostě to v plné síle naprali do nepřátelské armády a rozmetali na sračičky. To, olifanti dělali to samý, ale byli ještě o to efektivnější, že to byl prostě chodící barák, no. Dámy a pánové, pojďme to uzavřít, já si myslím, že to srovnání právě z Vídní tam je, ale ty jednotlivý peripetie a jednotlivý části se do značné míry liší, takže si nedá prostě říct, že to je kopie. To v žádném případě, ale inspirace tam rozhodně byla.